какие-то экскурсии. Они приходят домой очень довольные, счастливые, это самое главное. Мы здесь очень мало, еще только месяц находимся в Чехии, но мы очень довольны и рады, что попали именно в эту школу. Дети счастливые, нас приняли в школу, приняли как своих. Нам se tady sešlo 10 českých dětí a 14 ukrajinských. Různého věku, ty děti jsou od 6 do 15 let. A mě jako hodně překvapilo, že ty děti ze začátku se mnou vůbec nechtěly komunikovat vůbec s tou druhou skupinou. A během těch, vlastně dneska je to třetí den, tak během těch dvou dní se strašně zlepšily. Oni už navazují kontakty mezi sebou, rozpovídali se, už nevyhledávají jenom ty svoje kamarády, ale vlastně ukrajinské děti už se kamarádí s českými dětmi. A je to takový pro mě jako velký překvapení, protože jsem v to ani nedoufala, že až takhle jako dobře to bude probíhat. У меня было много новых знакомств. Чешские дети очень помогают. Им интересно, как будет на нашем языке, как называются предметы. И они объясняют, как это будет на их языке. Я сам тады я 3 месяца, але учимся чешскому с учебницы, але то мне не йде так, як ми то йде, як я є с людьми. Jakým je s lidmi, tak to je perfektně. Tak, vlastně nás oslovilo město, protože město získalo projekt obcí na podporu integrace držitelů dočasné ochrany na lokální úrovni v roce 2022. Vlastně oslovalo své příspěvkové organizace a ptalo se jich, jestli by někdo chtěl do takovéhle iniciativy jít. Poznáváme město, poznáváme naši kulturu, jejich kulturu, vlastně děláme různé výlety, hrajeme seznamovací hry, hrajeme sportovní soutěže, ale i tvoříme, protože ty děti krásně malují, co jsme zjistili, takže je to takové zaměření na všechno. Takže dneska budeme vařit boršč a pít českou bábovku. Naše děti budou vařit polévku a ukrajinské děti budou pít bábovku. Spousta lidí řekne, je to náročné, nikdo mi to nebechí dělat. Určitě je dobrý hledat v tom sboru, zeptat se. Jo? Zeptat se těch lidí, je mezi váma někdo, kdo by chtěl. My jsme zároveň tady praktikanty, jsme brali i děti, které třeba chodili nebo dlouhodobě, takže máte v zásobě někoho, na koho se můžete obrátit. Takže si myslím, že je dobré hledat ty cesty, bavit se s těma lidma o tom a je to nějaký vývoj. Začít třeba s něčím menším a pak zkusit, hele, ono to funguje. Oslovit třeba i další školy jako ve spolupráci, že to nepojde člověk sám, šlo nás tady více škol. Takže myslím, že to zmáknout jde. Proč do toho jít? Tak určitě to má velký dopad pro ty děti, protože můžeme děti, které by se běžně třeba na tábor nemohli dovolit, tak díky tady těm věcem se můžou zapojit a my můžeme spoustu problémů, který během toho roku třeba s dětma máme, taky můžeme zmírnit. To dítě nás pozná z jiné strany, je potom mnohem lepší vztah, ten učitel je takovej neformální, protože to je mimo školu. Ty děti pak líp se adaptujou, jo? Mají tady někoho, komu je uvěří a on je taky pozná z jiné strany. Takže myslím, že tohle může pomoct obecně celé atmosféře té školy. K 1. září se nám přihlásilo 22 ukrajinských dětí. Ty děti vlastně budou v různých třídách, ale chtěli bychom do budoucna, aby měli možnost se setkávat a aby byli i taky spolu jako skupina, tak jsme pro ně připravili kroužek, který vlastně nebude zaměřený tematicky na jednu věc, ale bude v tom tanec, zpěv, nástroje a různé aktivity, které ty děti vlastně budou chtít dělat. Děláme dvě akce, teď běží ta první. To je ten letní příměstský tábor a pak bude mít ještě takzvané multikulturní dny, které poběží od září do listopadu, které jsou zacílené na to, aby když už se ten tým, ten kolektiv sejde, tak to bude taková akce, kde se budou potkávat žáci celé třídy a rodiče. A chceme zase ty lidé kultury, které se něčím můžou obhacovat, teď spolu na tomhle území budou žít dál, tak aby se poznávali a vlastně viděli jsme něco o sobě, mohli jsme zájemně inspirovat a aby ty lidé, kteří sem přijdou, se cítili bezpečně a ta naše komunita se bezpečně cítila.